17. ledna zasedli na pražském magistrátu členové výboru pro bydlení. Šlo o první společné jednání od voleb. Řízení schůze se ujal předseda výboru Pavel Zelenka z iniciativy Praha sobě. Já bych zahájil první zasedání výboru pro bydlení. Dostupnost bydlení se snižuje, grafy nejsou příznivé a my bychom na platformě výboru pro bydlení chtěli projednávat vlastně nejenom nakládání s vlastním bytovým fondem města, ale i opatření, která povedou k tomu, že se ten trend nedostatku bytů a jejich nedostupnosti cenové nějakým způsobem, řekněme, zmírní. Nedostatkem dostupných bytů v Praze se bude zabývat kromě předsedy výboru také jeho dalších 11 členů, mezi nimi architekt a děkan fakulty architektury ČVUT v Praze Ladislav Lábus. A mezi členy nechybí ani opozice. Celkem 4 židle obsadili politici z hnutí ANO a ODS. Pro nás je důležitým tématem bydlení v Praze. Rádi bychom, aby Pražané měli možnost bydlet kvalitně a ne předraženě. A velmi bedlivě budeme sledovat, jakým způsobem se ubírá právě činnost současné koalice. Budeme dbát na to, aby se nejlépe pokračovalo v těch věcech, které jsme vlastně započali během těch 4 let, a to znamená výstavba 1100 bytů, na kterou se Pražané mohou těšit, takže já budu dohlížet určitě na to, aby v tom nebylo žádné prodlení, aby se skutečně ty projekty, které se nastartovaly, tak aby se dokončily. Podle předsedy výboru Pavla Zelenky ale město samo o sobě situaci na trhu s nemovitostmi nezachrání. Realisticky si od toho nemůžeme slibovat, že město bude takovým developerem, aby vlastně zvládlo vyrovnat ten deficit, který na trhu teď máme. Čili my budeme muset hledat jako daleko širší, řekněme, schodu a facilitovat výstavbu z více zdrojů. Město samo jako developer to nezachrání. Na samotné řešení drahého a nedostupného bydlení v metropoli si ale Pražané musí ještě chvíli počkat. První schůze výboru se totiž nesla v duchu seznamovacím a informativním. Natálie Forsterová, Televize Praha.